Takže teď tady koukáme jakoby na YouTube pana Mikýře, vole. Jako, ty vole, on dělá, kolik si to tam říkal jednou, týden, než udělá jedno, než se stříhá jedno video a takových těch, že tady vždycky něco vyskočí na vás, pak to tam cvakne, vyskočí, přeplácaný jak doga, ty vole. On si myslí, že to je hodně vtipný a že je dost inteligentní, to je na něm jako vidět, ne, že jakoby, on si myslí, že je dost inteligentní, takhle jakoby. Víte, no na jednom streamu mám chuť docela rozebrat jedno jeho video, nějaký si vylosujem. Neříkám, že má IQ pod 120, to asi tak úplně debilní není, jako jo. Ale myslím si, že navíc nemá, no, bohužel, pane Mikýři. A nejen to, jako. Dělá týden video, který pak bych mu dal na ČSFD, dejme tomu možná 50%, jako. Když bych se tam možná usmál dvakrát za těch 4 hodiny. Teda než takový připláceniny, že to se neviděl, ty vole, jako, když nalemdali do polívky, ty vole, nahážíš, vole, všechno, vole, co máš v kuchyni, vole. A pak, vole, vyvaříš ještě z toho nějaký, vole, to jedno, to taky nebudem říkat, to je taky už to. Takže takhle, jako možná ve streamu, jako by fakt, jo, tady pana Mikýře. Nejseš Pety, doufám, od tamhle toho, co je v USA nějak jakoby podplacený od Johna Majdáka, ty vole. No nic, no.